Reprezentační fotbalový obránce Teodor Gebrselassie navštívil svůj mateřský klub v rámci exibičního utkání pořádaného na jeho počest. Akce již uspořádal Petr Inval za podpory FC Velké Meziříčí, FC Vysočina Jihlava a dalších partnerů a sponzorů se uskutečnila v sobotu odpoledne na místním fotbalovém stadionu. Na setkání byli samozřejmě pozváni Teodorovi rodiče, jeho někdejší trenéři, spoluhráči, kamarádi a další hosté. Program zahájil zápas mladších žáků, poté proběhla autogramiáda s Gebrselassiem, Cihlářem a Štěpanovským. Před samotným utkáním dostal velkomeziříčský odchovanec, dnes hráč bundesligových Brém, památeční dres s číslem 4, s nímž tu kdysi hrával. V exibičním zápase Teo nastoupil v prvním poločase za Velké Meziříčí, ve druhém za Vysočina Jihlava, za níž v minulosti také hrál. Sydney Olomouc B, kde musí opět vyhrát, by vlastně s Hulínem měli stejně bodu jako...